Ahoj blázni, zdravím vás na YouTube zpátky z Twitche Live, jakož jsem YouTuber, tak vyšel nový Mac, budeme se to podívat. Rozhodnout o tom, kdo se stane vítězem. Nečekaný hromy s soutěžícími a speciálním hostem. Staň se porotcem 21. Minulý díl byl fakt insane. A doraž za námi zakončit this battle. Vstupenky najdeš v předprodeji na Mac. Nechám tady puštěný klasický intro. Reklamos. Nebo reklamos. Pozvánku, ne reklamos. Pozvánku na Roxy v červnu. Na minulém dílu to bylo insane. Vypadli nám krajem. Vamos. A na konci jsem viděl, že tam měly být nějaký hroty. Že se bude dělat nějaký song tady. A my ještě dnes s Luka Brasim nebo s kým. Chandelier Sky Mansion, kam už za mnou míří naše top 6. Naši partneři pro ně vybavili celou vilu, aby si postupující mohli užít pořádnou vilu. Ještě ale nevědí, že KFCčko, kam mám dělat. Nečekaná návštěva a takový menší překvapení. Dělá mi chudě tady. To video hned. Dobrý intro, chat. Dobrý intro. Snad. Snad se bude líbit na YouTube. Já jsem dostala taká celá v šoku, že prostě strašně byla toho, co se stalo. Diana nový outfit, všichni nový outfit. Jsme v taxiku a ještě jsme hrozně daleko. Pošlu do nějaký díry úplně. Co bude mít Eggy na sobě? Vůbec jsem nečekal tady to. Niko Benz má furt stejnou mikinu. Bych byl nějaká hvězda. Já to respektuju. Já jsem vešel vlastně jako první hned a tam puf, taká bomba. Kdeže to jsou? Kdeže to jsou? Já jsem byl před, kolika to bylo, 2-3 rokama v Tavru tady v Praze a taky jsem se připadal jak Jaromír Jágr. Pišli jsme konfety, jak ve filmu. To vypadá incent, to možná vypadá ještě o něco líp. Čí to je vila? A mi Jan strach na schodech. Oni to asi říkali, kde je ta vila, ale já jsem klasický ADHD zoomer. Je to v popisku? OK, tak potom. OK. Copyright, děkujeme. Když je to jakoby jen na chvíli, tak vidím to, co chci žít. Mám větší motivaci to prostě dělat, takže tohle byl dobrý nápad. Tohle chce žít? Vila je nádherná, zapomněl jsem zavřít dveře, když jsem se sprchoval, takže jsem tam vytopil koupelnu, nikdo to nezjistil. Jediný ručník tam byl na pokoji, vytřel jsem to, paráda. Celkově si myslím, že ta naše skupina, jsme si dobře... Hej, co dělají u mě doma, ne asi, Milča. Jako super lidi to jsou. Podle mě je mezi námi rivalita, ale jakože nedáváme to najavo. Jsme taky skôr, že zatiaľ vyčilovaný, ale podľa mňa to sa ukáže v tom ďalšom challenge. Tak Survivor, kamaráde, nemůže být nikdy vyčilovaný, to přijde hned to zrada, teďko sleduj. Na jednou budu zápasy mezi sebou. V bahně. Tak jako cítím se dobře, ale... Ve 13 to bude. Na ty soutěži, takže jsem takový unavenější, vyčerpaný, ale ještě zkusím něco do sebe dát. Před tím battlem jsem neměl jako vůbec nic. Jsem pořád pil jenom Nikosovou vodu. Nikosovou vodu. Já vždycky jako piju tak nějak s mírou, víš co. Kam mi to jako přijde jak nějaký Survivor, nějaká reality show na jedno, ničeho nic. Jsem nebyl, to je crazy. Že bych prostě nevnímal nic. Na mé poměry toho mám vypito velmi málo. Měl jsem 2 pivka před show, 2 džiny po show a měl jsem 3 džiny tady. A piju gin s čímkoliv, co se mi do toho naléje. Tak počkej, gin tonic. Jediný, co můžu pít. Ty drinky miešal Honza, tak to... No, prostě Egy je srdcovka, I guess. A já si takže 8 vodka. Lebo to jsou tě Honzové drinky, které jsou trošku že trojité. Egy je prostě... Dával jsem vodku. Před určen k úspěchu. Kejkem jsem ještě dával vodku. A pak už, pak jsem nepil nějak potom. A pak, když jsme přijeli sem, tak tady jsme pili, no. Řekl Jim s čokoládou, s tím kliv, jo, okay, já to respektuju. Ale jakože řekl gin, jo, neřekl vodka, neřekl to popím, whisky. Rum. I když to taky jsou dobrý věci, že jo, říkají lidi, ale... S Tigrem. Já holduju ginu. Jím, žeru, víš co, zadarmo. Jelo. A i ten vibe, jako ten dům, co jsme tady, ta vila dává pět dobrý vibe, že se cítím... Jak fakt, jak pan. Jsem skoro taká unavená a jsem ready na zajtra, lebo stále nevím, že čo na zajtra čaká, takže pojem asi spať. No ne, úplně bych to nepřeháněl, no. Nevím, s kým určitě tam, nikdo ale tam určitě je přežené. Ale nevím, s Katanou. On je frér. Nevím ještě. S Katanou? Budíček. No, 8 ráno doufám. Jako já. Vstávat a cvičit. A proč? Proč spí na gauči, kámo, Nicho Benz?
Protože ráno, Niko Benz, můj pokrvný brat, Herus, more. A nebo to je stejný. Dávaj ty věnovanec, je meeting, jdeme do války, jde se pracovat, more. Hop, čip, čibiri, vripa. Dávajte, vojna, bylo to hrozný, no. Vojna. Stávat, odcvičit. Vyjebanci, no mám i zuby z vás vypadli. Ty jsi katana, že? Katana, nalešti si meče za 10 minut dole meeting v obývačke. Jak jsem usnul třeba půl sedmi a pak najednou se vytahou rolety. Půl sedmi usnul? A světlo mě úplně prašilo do obličeje a tam šel spát v půl sedmi? Křičí, vole, představit že... barák, že mám stávat. Já jsem šla spát teda o té pjaté. Jo, fakt jo? Kámo. A ráno prostě zrazu iba počujem, že stávať a cvičiť. Bohom poženané dobré ráno, to je strašný. Jebanci. Vy čo se to spolu jebali, doufám, že... Stávajte, stávajte, stávajte. Už jsme stali, co? Vymýšleli fit už. Vymýšleli fit. Jakože jenom jako dobrý záběr. Prank, bráško. Luka, brasy, nás budil. Čo má hlas jak viking, hej. Vyhozený pojistky. Stávat, jebanci. Zabíjak, hej. Prchá, daj si facku. Vyhoň si, fukni si. Já mám do čo spíš za 10 minut dole meeting, more. Kdo tomu nerozumel, tak mu to preložím. Ačkoliv jsem šel brzo spát, tak jsem neusnul vůbec dneska. Budíček probíhal, generál přišel, zavelel, šéf, tyjo, Luka. Ty pičo, jak jste se vyspali, chlapci? Asi líbí ještě. Líbí. Má dobrý oko červený. Ještě? Já jsem si, no, to asi ono. Půjdeš spal dole, more. Makiarku jak rest? Na rameni. Kde je, spal jsem dole. Jsem se lehnul na ně. Ty jsi spal, jak přišel. Ty peče mě probudil. Ne, more, jsme si tam brali za sprchu, znovu jsem... Vyspal se vůbec někdo dobře? Děj, vypadá že se vyspal. Ne, vy jste sem došli až kamerka. Dobrý den. Co tu kurva robil, kabrasi? Jsem si říkal, že jsem na to vysedl, že budu zhůr a pak... To ještě nemá tu bandanu na hlavě, jej. Už mi jak vypadá. A tohle to bude za dalších půl milionů, hoši. Se bude prodávat, mare, katana po ránu. A to někde na kraji Prahy, to vidím, tam nic není kolem. To nám ještě chýba. Make sense. 9.05, jen ten poslední je čo, prijebaný? Takže můžem tomu Egibu najebať, keď sem přijde. Nezlomu čelist. Kde je cenzura, jako na jednom uchu, tam se cenzurovali tracky, jenom se cenzurovali tracky celou dobu, a jako tady týpek nadává v každé větě a cenzury tam nejsou. Jinak je to jedno. Tak, ale... Tebe je do směchu, ty kokotko, ty nemáš hodiny? Skoko je hodiny, 9.07. Stane se, bro. Čemu si nerozuměl na tom, že 9.05 je meeting? Tu nechtě vidím. Vysvětli mi, jak je... Nebude takhle asi na výherce soutěže, ne? Luka Brasi. Luka Brasi ještě bude s ním chtít spít. Myslím, že 9.05 je meeting, je 9.07 a ty teda sem přijdeš vysmiatý, tebe jebe. Ty čo si myslíš, že jsi v nějaké reality show? No vypadá to tak. Já jsem Luka. Známe, čau. Luka. To jsou pazoury. Niko Benz pazoury, jak stehna. Sup. Adam, ahoj. Adam. Želám vám bohom poženáme dobré ráno a gratulujem vám k postupu do finále. To ještě není finále. To je jedno, jste tu šiesti najlepší. Už to je finále dneska. To, že jste se dostali sem, o něčem svědčí, že už máte prostě buď či kvalitu, ten rap flow, alebo to odhodlaně na to, aby si se prostě někam dostal. Je důležitá tvrdá práce a disciplína. To my tu prostě teraz ideme robiť. Ideme robiť históriu. A ideme robiť... Vás! Adama! Nič, len tak. Na teba budem zasadnutý celý deň, ty kokotko, lebo si meškal, aby si meškal. Všetky podrobnosti... Jemu to je úplně jedno. Egimu je to úplně... Kdo myslíš, že vypadne? Jak to je? Jako kolik vypadává? Top 6, do top 4, jakože dva musí vypadnout. Vám vysvětlí tuto můj brat a kolega, pan Nikos. Přesně tak. Chtěl... Jeden jenom vypadnout. A... Tak nevím, jako... Ty nejvíc hotový produkty jakoby nevypadnou podle mě. Niko Benz není šance, že vypadne. Egy taky nevěřím. Představit, ale on se představil sám. Ahoj, Kerotix. Od rána víte, že... Typni si. Tu je. A rapový život je těžký. Dneska si to bojím se potvrdíme. Patrol nebo katana možná. Jak asi možná už trošku tuším. Tam měli
jakoby lehký mezery oproti tu, těm ty byly jakože skoro perfekt, že jo, vždycky. Tak přemýšlím. JB jakože akorát nestíhal na liveu, ale tak to je jedno. Víte, tak budete nahrávat tracky. Hezky od rána. Luka Brasi je tady z toho důvodu. No teďko Eggy ven, ne? Kámo, to bych to asi, bych to dokoukal. Kdyby jako Eggy vypadal, tak další epizody asi už bych to. Vodu, že na tom nekoukal. Tracku bude i on. Takže každý nahraje. Nestane se to, doufám. Včera jsem to říkal, že by se to asi. Tak dneska se ti to splní. No, jsem mu doprdel. Učáma, ty špiču, keď Nikos rozprává, rozumám si? Ty piči tady dárla, ne? Děkuju, děkuju. Mám to jezdí z prdele Luka Brasi, ale ne, to vidím. To dneska těžký Eggy. Teď si řekneme, jak to Eggy bude brát dobře. Jak to bude prakticky. No, že tam Eggy nenapálí, jej. Postupně budete chodit. To by ještě platit větší pokutu, než kolik vyhraje. Do postaveného studia. Luka už bude mít přednahraný hook. Luka si tam předhoní a každého vás tam vymrtá more do zadku. Dobrý, OK, dude, ale tak tohle to nebude mít zelený dolárek. Tak držím vám s tím palce. Máte na to časový limit 30 minut. Oko? 30 minut. Každý? Jasné. Jebe, jebe, já mám děti, mi doma pláču rodinu, to dokedy tu mám být v této Prahe skurvě. Jakých 30 minut? Očuvajte mám. Jsem byl trošku skeptický. No, chápu, že ten outfit teda bude stát asi hodně, to je Gucci, nevím, bude to 60 000, ale víš, co mi to strašně připomíná? Legit mi to připomíná toho týpka ze seriálu Kostičky. Hej, keď mi to on zavolal, že mám být nahrávat more s nějakými... Jak to máš ty celotělový? Chokot, já nevím, že víš, co myslím, že... Sorry, respekt, ale připomíná mi to. Toto, ale keď vás tu vidím tu do piče prostě zabijakou, teda okrem těba. To je největší zabiják, jak je. Přirozeně. To neber nějak osobně, víš, že... Ne, víš čo, že bol som z toho skeptický a zvážně, ale včera, keď som vás viděl, ste more... Obluvil jsem u Eggy. Doufám, že mu řekl aspoň sorry, ale jinak jakoby pohoda. Zabijací. Já vám dám jenom jednu poslední radu, než začneme pracovat. Joking. Dělejte tak, aby byl Luka spokojený. Ďakujem, že jsi to povedal za mě. Hlavně ty, Peggy. Já jsem přišel trošku pozdě, jsem se chtěl vysprchovat a vyčistit si zoubky, abych na nikoho netáhnul ze mě ty sračky, co jsme pili včera. Luka si ze mě oprávněně dělal prdel. Je to jedno, jakože nebylo to nic zlýho. Pak nám oznámili, pohoda, borec. Oznámili, že jdeme nahrávat a budeme mít feed s Luka Brasim, víš co? A já si říkám, ty pičo, bomba. Feed s Luka Brasim? A kdo bude mít, jako všech pět bude mít feed s Luka Brasim, nebo jeden, kdo vyhraje? Jsi papery, že dělat tracky už trochu s většíma reperama, jak to bude znít. A jsem rád, že jakože ten rap, jakože nás berou tak vážně, že chcou nás urovnávat už trošku většíma jménama, že to tak vidím. A cením je, že víš co, že to dělají tak. Jako jsem unavený, no. To můžu říct, jsem bez energie. Jaký je tvůj názor, že budeš mít feed s Luka Brasim? Jsem unavený, kámo. Mám PTSD vždy, keď počujem ty melodie. Oslavujem to, že vstanem, preto pijem. Pojďme si to ještě jednou zrekapitulovat. Každej ze sobě. Nezní špatně, jak ta vila je pěkná. Těžících má 30 minut na to, aby nahrál sloku do Luka Brasiho skladby. Každej ji nahraje, porota potom rozhodne a jednoho z nich vyřadí. Jak se voláš? JB? JB? Justin Bieber. To je dobrý? Já Bendík. To je dobrý? Čest. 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 Dobré, že tu není třeba Alan Moore nebo něco, to by jsem nedal. Braško. Kdo je Alan Moore? To bych nedal třeba. To by si ani nemal dať. Kdyby jsem došel nějaký zpěvák, tak by si mohla hned dát laket mora a vyjebať. Jsem spál, jsem nevstal, bro. Počuji, jak tam nás... Myší, kdyby tam došel, ne? Vstupím já, tam jak to dropne, ten tvoj tvrdý, rychlý flow, čo tam máš, bracho, kudia, je připravený text, hoci čo. Yes. Víš čo, ale chcem, aby si se tam ukázal, aby si tam ukázal tu svoju tvrdost, jak včera na tých oných, a aby si se morálně pustil mu to. Plně bude smurfit JB, ne? Takhle na tom, na majku, jakože v soukromí, když nebude mít stresy s vystoupením. Bude dobrý, či? Tak to je jednoduchá Chicagouka. Buzeranti mají stres, ty si seber lásku, pičo, my ti berem cash. Tvoje žena píše mi, chtěla by po mě sex. JP Luka, brate, pičo, my jsme tady rap. A je to pomalý, musím nám pak dát double time určitě nějaký. To daj potom, daj to prvou štírku, že my... Ale znělo to dobře.
Akorát teda se mluváme za to slovíčko. Celý rap, skončíš a potom si dopíšeme ďalej, ale jo ne. Ale tento začátek tam daj presne takto agresívne, tieto 4 bary, jak ja končím, tam bracho sa nemôžeš napojiť nejako proste pomalou pičovinou. Tam bracho musíš naletieť hneď tak, jak si naletel. Dobrá, no. Aha, takže mu to zrušil, tuhle tú plnou časť. Neodpovídá mi čajka. Vypadá jak Shrek, a co teď? A furt to nějaký pomalý. JB, Luka, brasi, pičo, my jsme tady rap. Po piči, bro. Jo? To, bracho, toto bylo úplně nasrané, šripoče, jak to zně. Teraz tam máš jako perfektní úvod. Už si prostě vykopol dvere, yes. Teraz tam ještě nasekaj. Když tam přijdu more na soud, nedám chabra, protože chcou, v jaký jsem a proto mě chcou, kundi se přede mnou česou. Jak je teda, kete repika mu Kerry na vás a Kerry, vy jste neviděli, že vy jste na kamery, na kamery, tak by to nikdo nejí za to, že jsi rozmazlený, budeš mrtvě potopený, mluvíš o tom, jak vykeselíš, love. Co ti jebe? Co? Co? Co jsi spravil? Dobré? Já nevím, jak to znělo, co to znělo. Co je? Ha? Dobré, to je? Jste mi za týpky nalevo, neznám. Ne. Máško, máš to hotové. No to jsem přesně od těba chcel. No. Dobré, dobré, dobré. A výsledky ještě nevíme, co? Asi to nám ukážu až v dalším dílu. Potřebuji vodu trošku. To máš, tak se ti páči. Co to je? Citronová šťáva, to máš aj vodu. Ja som jenom vodu, prosím, že smužu. Tebe jebe napísať z tej vodky, ale jo. Kámo. Výborne. Byly tam nejaké chyby, ktoré som nedal. Já bych nepil asi. A prišlo mi to takové, že som mohol víc hypovať jako do dvojek a tak, ale... Ale bro, Mikinu máči. Luka Brasi Food. Zajímavý styl. Zabil, já jsem tom, to... Takže nevadí, ale 8.5 z 10 asi. Jde vidět na něm, že je... dokáže radit lidem, jako začínajícím raperům. Radil nám dost dobře a cením ho. A jsem akorát zrovna říkal, že včera bych si dal track a tak, a dneska ty kokos, house. Ty to vizualizoval. Já jsem takovou rychlo, že to tady 100% nikdo nedá. Jako ne, že dělám ze sebe frajera, ale že to taky styl tady nemají nikdo. Takže v tom budu originální trošku. Manifestoval. Já jsem... Co? Já jsem tě včera viděl, jsi velice vážný, máš takovou auru. Aj dobré repuješ. A víš, čo je tvoja najväčšia výhoda? Není to to, že si múdry? Ja nebudem mu říkať, no. Lebo si vytretý jak bomba. Tak to řekl Katana. Není to ani to, že si černý, ale si mladý a... Promiň, tu bych si dal 3, prosím tě. Aha. A druhý stáv. Co tam měl? A měl sopel? Prepaši, stane se. Jed sem koblihu. Máš taký, on si pussy killer. Prostě víš, čo myslím? Jo, vím, co myslí, no. Je prostě vyžehlenej hrozně. Jebal si... Jak takovej Central C, kam ležit, Central C trochu vibe. Někdy už. No tak. To doufám, more. To musíš, more, využít. Já, bracho, keby som bol pekný, tak už nevím, jak by som musel být slavný. Víš, že už teraz som škaredý a pozri, jak som. A keby som bol pekný a... Ty, bracho, teba musíš si zvykať na to, že ťa kurvy budú milovať. A ešte víš aj dobre repovať. To, bracho, je taká kombinácia, jak keď, ja neviem, si dáš vodku, more, s čárou. No, okej, okay, dude. Teraz ti pustím, čo je Chicago, ty tam naletíš. Robloxu. A nemôžeš mať, more, žiadny stres. Buď, more, prirodzený, lebo... Som teď napsal. Co napsal? Tak to má byť, bracho. Tak sa to robí. Ja, bracho, robím tracky iba tak. Vyvolávam, more, temných duchov, ty kokot vúdu. Všetky moje bývalé vidím a všetky skurvy synov, čo mi neverili, more. Normálne... Tak ty si mi to predal ráno tým zvem. A peš, normálne ich vidím, more, predo... Má nervy z rána pre ešte. Tu vidím tie kurvy a tu vidím tých žobrákov, tak ich vidím, more, tu na jedno oko a tu na druhé. Vzal som tady Nikose, než to dropne. Chcem, aby řekl tu jeho, že Katano, môžete mi rádi, Nikose, musíte, pak to dropne. Takže fíj. Ty, konečne mám fit s Nikosom? No, ty si to vybavil? No jasný. Môžu ti ho vykoužiť? Tak pomeň, Nikos, stále tam. Rozmyslel si to pořádne, jo? Chceš to? Jo. Vykoužiť. Dělej, jak cítiš. Čekaj. Jak má to zelenú mikinku fur na sobě? Dobre, nie som dá, ne ani. Dobrý, vole, teď zjistil jsem poprý ve studiu. Ty píčo. Nikos, trak. Budeme mať dokopy tu my dva toľko penazí, jak Nikos, tak budeme veľmi radi, to mi ver. Katanu můžete mít rádi, Niko se musíte. Dáško, to je fantazia v pohybe. Brato, okay, dude. Máš to tam? Stačí to takto? Nik, bro. A dobrý hlas tam zandal. Zabil si. Vezmi ti palce, jestli kvůli mě vypadneš, tak sorry. Co mají za mikrofon, kámo? Ty to přijde, že... To zabijem. Vem mě zajímavé, co je za mikrofon. Katanu můžete mít rádi, Niko se musíte. Jsem ho chtěl nějak vyhaldit, že... Pojďme dělat to, adliby na stage nebo něco takového. A teď jakoby nastala taková ta chvíle,
že kdyby to řekl na tracku, to ještě si myslím, že nikomu neřekl, že jo. Takže by to mohlo být jakože cool, víš co. Jako Eda asi v pohodě, jako záleží ale na to, jak zandá, že jo, tady katana. Nikos nezachrání. Postal se rozpíca, more, začni se tu... Když to bude blbý. Myslí na všetky ty k***y, čo ti budu chcet vyfajčit k***y. Keď budeš slávný, musíš si jich představovat. Co? Doufám, že to nebude stejná flow, jako dává úplně vždycky, já už přesně znám to. Katanu můžete mít rádi, nikdy se musíte. Jenomže rapuju já, neznamená, že může každej. Moje město má rapery, každou sloku zavražděj. Slyším od vás jenom slova, ale vidím mano... Píči. Dobré, no. Dobré, bracho, už si se tam dobré opravil, už si se uvolnil, to je ono, udrž tu to energiu, brate. A to je ono. Nechci se keči... Když to, že to je sestříhaný, já nevím, kolikrát to třeba dělal JB, že jo? Já neříkám, že JB to dělal na one take. Tohle bylo nějako... Pohodě, ne, když to nedám. Jenomže rapuju já, neznamená, že může každej. Moje město má rapery, každou sloku zavražděj. Slyším od vás jenom slova, ale vidím málo konat. Tohle je v pohodě, ale prostě musím pak začít, musím pak svičnout flow podle mě, bylo by to dobrý, ne? A teď. Type shit, vibe pitch, da-da-da-da, my shit. No, ne, asi takovouhle flow klině tam dát, co jako dal brasy. Type shit, vibe pitch. Že type si vibuju, padni na hubu, more. To je ono, bracho, poď ďalej, bracho, ještě kýve hlava, to je ono. Dvakrát, takhle? Bracho, daj toho cijak, brate, to si ty si šéf, chápeš? Prýš takový refrén, jak ano, bracho. Nemusí to být stresy jako blázen, nevím si, prostě začínáš a rovnou tady máš live dávat track hned, nevím, to musí být strašně těžký, kámo. To já se tě včera počul repovat, more, já vím, že víš ty kokon repovat, ne? Buď tam prostě ty. Type shit, vibuju, padni na hubu, more, co je, každou sloku zajebu. Kámo, změnil tu flow, přísám, že ten Luka tam broukal něco jinýho. Pojď už sem ke mně, ty mojku. Zpomalil jim přijde. Promiň, já jsem si tě pomýlil, dobrý ne. Co mu udělal tady? Já jsem to tady bál, prepač, já keď jsem viděl katanu, já jsem se nevěděl ovládat. On rozbil mikrofon. Když máš celý město na rade, tolik stresu v mý hlavě, nemám čas ani na rade. BTS vždy, keď počujem ty melodie, oslavujem to, že stanem. A tam slyšíš ten rozdíl na trochu, jakože ten bras je tam zní dobře, ne? Takže hodně dobře. Týpek musí repovat mega dlouho, že? Napřed jsem si říkal, že to bude jako v Rici. Ale pak jsem v sobě našel nějaký, nevím, něco a prostě jsem napsal sloku celou. Myslím, že jsme to zvládli jako v pohodě a časově všechno. Okay. Luka mi dal takový... A uslyšíme pak mi všechny ty tracky jakoby ten na porovnání, to nemůžou stihnout, je... ne? Už 20 minut videa pryč. Když to uslyšíš, tak prostě začneš kejat hlavu. Ještě chybí 4 lidi. Prostě nebo ne. Někdy jako... Dobrý prostě to nechat bejt a prostě nechat jenom ty emoce, víš co. To bude stačit. O půlnoci dneska jako se vydají ty tracky všechny? Jako okay. Jsem spokojený s tou slokou, ať už postoupím nebo ne, tak prostě... Nechal jsem to bejt. To, co jsem udělal. Otočil to na finishli. Ahoj. Ani se znají už, no. Tak odejdou, ty tři tam odejdou a bude akce znovu. Ty si to konečně ty... Aspoň ti nic nemusím hovorit. Už máš napísaný text? Měl jsem more sen, no. Chuje, predrapuj a zajeb to. V jednomu městě zázdě máš potřeb, že máš live, kde se rodí a iba stars, každý chudák podniká a tvoja pozor. Mně to sedí, no, ten beat mi přijde dost. Konečně jsem došel profesionál, more. Ale nahraje to dobré ráno, aby to bazilo dobré. A dobrý to tam potom vyčerá. Hlavně monotónní ten beat a tuhle ten Luisa type stav prostě do toho monotónního beatu jako sedí, no. Tak já si to iba tak, že dám si jednu zkušobnu celou. Počkej, rob, čo chceš, já si jen dva zapalit, to fakt být nemusím. To vím přesně, jak dopadne. Majke, restapo. To je můj favorit. Já. Víte, v mojom městě zás, kde máš pocit, že máš live, kde se rodí iba stars, každý chudák podniká. No, doufám, že to nestýlom Egimu, ale no. Jako Diana dobrá a tomhle, ale... Co mám robit tu? Chci vidět taky okamžitě. V tému městě zás, kde máš pocit, že máš live, kde se rodí iba stars, každý chudák podniká, každá kunda chce mať šaň, tvoja poza zabitá, žena má real rap, vieme, čo je ulica, na teba distrek. Tak... Budou mít dobrý kontrast mezi sebou, no. Ten Luka Brasi s ním. Odpadneš, aký hit som ti nahrala. Á, výborně. On tam nebyl? Kámo, ale to možná, to je jakože dobrý, když tam nebyl.
Já jich taky nechtěla, aby mě tam poslouchal on, nebo nikdo, já bych řekl, všichni padnou. Situace. A až se vrátí, až budu chtít. Prezentace, introduction. Je zítra. Poznáš ma, vieš, ak to je. Zase máme hit. Tak to je. Ona je úplně vychillovaná a prostě confident, no, jak ještě se znají s tím chlapákem, ne? Jaká malinka! Zatleskáme Diáně, všetci. Hezké, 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 hezké. Egy na scénu. Tak, najviac asi teraz trendy z tých našich mladých. A som ráda, že to je práve on, lebo však my sme kamoši. A Luka Brasi je trendy, teďko. A je to tým. Ja neposlúcham ten styl asi. Takže som ráda, že práve on tu bol. Tak toto je taký starý text. Ja som ho písala niekedy pred dvoma rokmi a dosť často som si ho aj repovala, takže mám ho v pamäti. Takže už sa mi tam aj potom dobre pracovalo s tým textom, že dobre flow, dobrú flow som tam dala, som sa s tým vyhrala. Určite moja sloha bude stačiť na postup, lebo mám teraz výhodu v tom, že sú tam proste piati chalani, že ja tam proste medzi nimi vyniknem. Jo, ako má pravdu, no. To je actually true, že by bolo blbý, kdyby vyhodili jedinou holku ze 6 a zbylo ich tam 5 týpků. A tá porota si povie, že ty kokos, vieš. Kto to je? Patrol? Ty tady. Odsem ke mně. To mohl být dobrý. Já si nevšimej, kdyby tě někdo z nich vadil, mi řekni a je vypnu. Taky umím rychle dávat. Hnusná trepovica. Okay. Chcem, aby si tam zachoval ten pouličný vibe, aby si tam odreprezentoval seba. Patrol bych vyhodil, dává furt stejně, tak uvidíme. Taká jednoduchá ona, já jsem počul včera repovat, ten pouliční ony. Ten na tom disu se mi líbil, jako na tom disu byl Patrol jeden z nejlepších s Egim, prostě. Tam reálně dával dis a to sedělo, bylo to dobrý. Ty nejsi katana, ty jsi kapesní nožík tam zadal, kámo, to jsem si upískl. Tam zanechaj vešou a nalož tam. Počujem ty melodie. Já jsem pouliční básník, bude to špinavý a krásný. Rychlej, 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 bro. To je něco bych jako měl bych rozděl. Kluže, kluže, ale chcel bych som od teba aj taký rychlej. Jasný, to pak můžu klidně hodit. Dobre. Okay. Máš práce čas. Pak to klidně přehodíme, můžu zrychlit, víš co, opět v pohodě. Zrychli to, nasyp tam minimálně určitě. Přijde sem. Slovy, také, jasný, tady mám. Čo, brate, já ti dôverujem, urob to, jak to cítíš, len mi slub, že tam necháš aj ten rychlý flow, aj prostě ten pomalší. Odreprezentuješ to tam, nechám tě tu, aby si to zvládol. Že dobrý ti ho vyfajčí, keď jsi z rovnakého sídliska. Kolem mě jsou chápři od mala, vím, že jsou tu, uděláme peklo. A teď double time. Stačí mi vidět, já ta hnedka poznám, že si rako. Počkej. Tohle to už dával, ale někde, to už někde dával, kámo. To je stejný text. Jebu na fejma slávu, dejte mi love zlato, přijdem jako by nic, všechno si vezmem. V jedný ruce mať a v druhý mám, řeka sledem já. Počkej, a on to jakože tuhle ten track už vydal, nebo to je nevydaný, akorát má nějaký text z telefonu? Jakože jestli to není vydaný, tak bych to ještě dokázal pochopit, že jakoby to chce dát prostě tady na tuhle ten jeho bás jako na featu, ale jestli to už má vydaný svoje. Není to vydaný. Tak je to jako napůl blbý, napůl je podle mě blbý, že už to prostě dával jinde a ten text nemyslel jako na místě. Oproti jiným asi, ale jakože jestli to není vydaný track, jestli to nedává jako vydaný track a prostě vydá jenom tuhle tu verzi, tak docela chytrý move asi. Ano, pojďme. Říkám, že to nedal rychlej, ale. Já jsem půliční básník, bude to špinavý a krásný. Ty smrti věděj, kdo já jsem, oni to dobře ví. Jsem Heavy Andy Ruiz, kdyby si mohl sadit, tak je na mě dobrý kurz. Hezký typáček, i Diana říká, že to má 2 roky starý dozadu, to se dávala, aha, no tak pojď a potom. Každou ti hardrap, cít já s tobou, bez umpek, tvůj postrach noční kůr. Kdožím si propínu, tak vyndek letě odpor, patro hantě, já. A podáváš? Jako někdy si podám třeba, víš co, ale je to nemoc. Třeba nevíš, než oktagon a takhle. Hej, podávám každý boží den. Podáváš? Jak podáváš? Na NBA-ku a tak. Patrol zatím nejhorší za mě, jakože nebylo tam toho moc ukázanýho, jsem čtěl mě, že tam není nějaký rychlejší. Prate, zvládol si to, se to... Je podávat znamená sázet slovensky, aha.
se tam mi přišlo, že se nové bojí to říct, si říkám, co to jako znamená, že jako, jestli sází, come on bro, kdybych chodil sám na streamy, tak no má je. Nechá, aby si nemá toto, prostě tvrdé bary. Víš, co myslím, tvrdé bary a kule, dobrý, ty věš čarovat a fakt čím dělej, tím lépe vyzeráš, už mám obavy. Čím lépe, čím dál tím líp vyzerá? Děkuju, bro. Bál jsem z toho, že mi prostě, že mi nesedne beat třeba nebo něco, ale sedl mi úplně bomba. Jsem ready, nahrál jsem toho ještě dřív trošičku, zkoušel jsem tam dát nějaký jedlipy tohle, jsem v pohodě, jsem si spokojený. Vidíš, že to tady řekl, nebo jakoby chám, to každý ví. Dělá srandy, víš co, je s tím sranda. Řekl mi, že jakoby prostě, že dobrý. Tak a Egy, vamos! Egy. A byl z toho rád, víš co, slyšel tam nějaký ty bars, podal mi ruku, že dobrý. Že tvrdý bars prostě. Myslím, že ta sloka bude stačit na postup. Já jsem s ním spokojený, takže Lukas s tím byl taky spokojený. Jestli ty bars jsou dobrý, jako ty bars jsou dobrý, kámo. I když už jsem slyšel čtyřikrát, tak jako... Nej. Uvidíme, jak se cool. Bude hlasovat. Čau, Keram. A je to tady, Adamos. Další Keram. Už to má zelený, my říkáme, že tam dá toho, vole, kraťáčka. Počkáme. Dobře, že mám maču. Máš na sebe velmi vážnou mikinu, jej? Live is porno, bracho, něco znamená. Life is porno. Keď se chceš, bracho, tam postavit za ten mic v té mikině a zajebat tam nějakou sračku, tak tě bude muset píchnout do ladviny. Ako nechcem tě dostat nějaký potlak, hej? Pořádku. Tak jedem, kámo, těším se moc. Já tu mikinu dole. Těším se moc. Dobre. Mikina zůstává on. Výborně. Hudba raj. Čo hovoríš na bičík? Těším se mega, kámo. Nepojď. Chicago, bracho. Sedne mi? Nice. Oh. Ale monotónně, on když si dělá svůj beat, tak ho dělá vždycky rozdílný. Já nedělám hudby do beatu, který si nedělám sám. Rozpíš se trošku. On má, on má nastudovanýho. Trošku se rozpíš. To má fanoušek, jak jeho. Předná, zadná, ho. Jsi připravený, brate? Mám pocit, že tohle bude hodně rychlý. Myslím si, že uvidíme. Počáma, budu len taky, jaký jsi byl včera. Prirodzený, nemáš žádný stres. Díky G. A vracho zájeb. Díky G. Vybral jsem být pro takých mentálně trošku menej pokročilých, aby tomu rozumeli, hlavně kvůli tebe. Můžeš chrysta po. No a hlavně počkej, neurob hambu tej mikině, lebo sa vrátím a ťa pichnem do ladviny. Či té mikině, nebo co to, o co go? No smrdí, já jsem kriminální živel. Strabům kradu ženský a byť tebou bych se styděl. No to musíš rozbalit, bracho. Tak máš dobrý a zkustojí na... Zkus to trošku jinak za ona. Máš naložený text, ale celé to dáváš prostě tím... jedným flowom a to tam jo. Prostě tak splyně do jedného. On teda jedním flowem, když nemá jich dělat 8 na tracku, jak se jmenuje, Critical má 8 flowů, kamaráde, za 2 minuty. Takže kudě po polku a potom to zkus zmeniť, lebo si zapamětaj, že jedno, čo hovoríš, ale důležité, jak to hovoríš. Dobré ráno, zmrdí, já jsem kriminální živel. Jo, to bude, let's go. Dobre, kriminální ráno, živel. Buď kriminální živel. Okay, preber okay. Sa. Ako konci preplatnúť si. Jak je rozespalý, no chudá. Vybore studenou vodou a nalet tam s energiou. Víš, čo myslím? Lebo bracho, ty si zober jednu vec, že ľudia to budú počúvať ne v nedelu ráno o 8, keď ty si najebaný. Oni to budú počúvať triezvy. Oni nemôžu cítiť z teba to... To je dobrý coaching, ak šali. Nemôžu cítiť tvoju slabo, že ty si sa nevyspala toto. Ty musíš tam energicky... Yes. Víš, čo myslím? Dobré ráno, čuráci, do... To změnil. Šokon zas přijel. Ano! Dobré. To pičo, nevěř sobě, nevěř ani prachu. Nesnáším smrdy, co to zadupnou ze strachu. Smrdi, co se poserou z prvních nevděčných zraků. Po takových čurácích střílim sloky z prachu. To je úplně něco jiného, no. Kleno tahám z rukávu, tak utíkej za ním. Dobré ráno, slečno, chci vám zničit vaše vnady. Ano! Kurva, teraz si to rozděl, Mare, porádně. To je blázínek, to je blázínek. Jsem tam nechal jen tu druhou a tu čtvrtou slohu. Čo ti jebe, ty si chorý psychopat, to jo. A má milion plus tatovačku. Po, dalej. To bude fungovat. Zbrdí, já jsem kriminální živel. Stravu krem ženský a my tebou bych se styděl. Jestli má dobrou prděl, na kopni stroj a přidej. Dobré ráno, čuráci, to čokon zpěl. Ty, co nevěř sobě, nevěř ani prach. Kleno tahám do kávu, tak to tiskej za ním. Dobré ráno, sleď to, chci vám zničit vaše vnady. A nepřišlo mi, že mu ten beat tolik seděl, on má rád plně, že se tam ty beaty mění. Ale chtěl zůstat asi confident, takže je to v pohodě. Je to good, ale teda jeho normální tracky, když se dělá ten beat fakt sám, tak je to znát, no. Není zvyklý, podle mě.
tam energiu. Mrťo, to je papiči. A Lukovi se to líbí, takže all good, postupuje, doufám. Ty sa slučíš, že sa to ani nedožijem. Tento je podľa mňa začetý najlepší. To nebudu lát asi jako jo. No možná byste Diana zněla jako na tom konferenu, ale asi to složil dobře, no. Máte najevá si tam energiu dobrou. Víš co mi dáš, Šimo si ten rozděl? Čekaj. Ten první, to jsi moc neslyšel, že je Bího, no. Je to dobré. Díky. Byl první, že je Bí, ne? Díky, dobrý. A byl taky dobrý, to je pravda. Challenge jako nejtěžší v tom, že to bylo prostě spojený s tím včerejškem. No, ne asi, kámo, nekouká Survivor Eggy určitě. A nestihl jsem si vůbec vlastně jakoby vydechnout, ani si užít nějaký úspěch, což je v pohodě, protože prostě člověk nemá usnout na vavřínech, takže zajímavá zkušenost. Dobrý, jako já nejsem zvyklý nahrávat na cizí beaty, ani že se mnou je někdo ve studiu. Ve výsledku mi to vlastně i sedlo, Luka mi poradil dobrý věci, které fungovaly. Byl dobrý coaching, no. Byl fakt rozespalý za začátku, jak blázen. Spolupracoval mi se s ním velmi příjemně. Jo, já jsem byl takovej, na začátku jsem měl takovou víc deep, heavy flow a jeho rada byla, abych nebyl v tom tak línej a povedlo se. Já věřím tomu, že moje sloka bude prostě cool. Nejlepší. Od toho tady jsem. Konferen musí být. Ale pozor, jako možná, jakože ty jedný chopens by mohl, že? Ten by tam mohl se, když to, jak ten beat je monotónní, ale mohlo by to být dobrý kontrast s tou Lukovou slokou, kámo. A jak Muhammad Ali! Čau. Počujeme, jednoduché Chicago, bracho beat, úplná bracho, jednoduchý výklus, iba prídeš, predná, zadná. No to nebude moc zpívat, co bude o tom muset repovat. Som rád, že ty si išiel posledný, lebo už mám toho dosť a dúfam, že ti nemusím hovoriť, čo máš robiť. Ne, to zvládnu. Ten frajerský flow, čo si betloval tam, že betloval si čaječky, ale brako, bol si tam seba istý. Veril si si v tom, tak taký bude aj na tom Majkom, víš čo myslím? A nemůže dát žádný vokál, že? Tam nedá žádný vokál, to je škoda. Zapalit. Ty jako jdou mi tam dvě sloky, nevím, jakou si mám vybrat prostě, nevím vůbec teď. Tak ukáž. Povol jsem všechno pro hudbu, opustil jsem souze, teď mě můžeš najít Čechách ulicích klubech, jak žiju svůj sen. Mám za sebou tolik sraček, co jsem prožil, nelituju den. Jednou věřím na 100%, že vyparkuju Mercedes-Benz, whoop. Za to, co jsem byl, co jsem dělal a kde jsem byl a jak jsem se dostal do vězení, nikdo neví, nechci upsat se mezi lidi, co mě vemou za černýho blázince. Nevím. A první bylo lepší. Co bylo lepší? Tady to ti přišlo lepší? Jo. Furt jsem tě poslouchal, v tamtým jsem trošku. Jebat váš hit, šlapu na beat. Nechci se dělit, dej mi sír. Za sloky mý, který jsem střelil. Oni ví, že nejsou víc. Jsou jako ženy, real G's. Nejsou G a nejsou scared. A teďko, kam on by dal double time nějaký, jak ten JB? Jak je ten? JB byl nejlepší asi, no. A bude Jana. Jsi holku, kterou nezajímá, že jsem gangster. A nejeblíž se tam nakonec. Může to. Tak ukáž. Jako vybavená věc. Perfektná práca, ďakujem všetkým zúčastneným. A koncovku ešte aj dá. Bráško, som rád, že už to nejsme dlhšie, lebo by som ťa vymrdal, tak ty prísa. Nenahral som to akože na 100%, ale dal som tam proste bary, punchline. Tak ukáž, kolik chybí videa? 7 minut. To dám během 7 minut niekto vypadne, jo? Jenže som si vybíral medzi dvou. Kámo, neviem, no. Textama, co som na to měl. Asi 15 minut jsem se jenom rozhodoval, co dám. Řekl mi, že to je prostě... Hodně těžká challenge. Že mám toto zajebat tvrdě. Což jsem udělal. Myslím si, že moje sloka bude stačit na postup. Protože tam mám bary a punchliny, které tě chytějí. Tak ukáž. My ty songy neuslyšíme, ale budeme vědět, kdo vypadl, jo? Já dostal jsem na výpočutě, albo dostali jsme na výpočutě. Jo, takhle, rytmo to rozsoudí. Musíme vyhodit, abych zostal 5. Netrup.
jebe. OK, takže měli jsme pár dní na to, aby jsme vyřadili někoho z top 6. Já jsem na to měl asi pár hodin, protože jsem měl jasno hned. Fakt? Já chci taky mít jasno hned. Dobré, ještě raz. Takže dostali jsme na Kámo, nervy jak bomba. Bohužel jeden musí opustit soutěž, takže z 6 z 5-1 bude 5, bude 6 minus 1. Z 5-1 bude 5. Kámo. Os. Rozumím. Dobré. Stačí. Takže priatelé, dostali sme na vypočutie 6 raperov, z ktorých musíme jedného vyhodiť. Za mňa slabý projev, slabá flow, slabý text. To proste slyšeť, že dal do toho malo. Takhle to určite nemá vypadat, když chceš vyhrať plus mega. Tak kde to točí? Moje malá neteř, pičo. Takže za mňa slabé. Výber to flowu, alebo to frázovanie, alebo tie emócie oproti ostatným prišlo proste v ten deň, keď som si to vypočul najslabšie. No, tak mrzí ma to, brácho, ale dúfam, že... Se shodli? To mne znamená, že se shodli, kámo. Že verím tomu, že sa nestratíš. I když to byl jeden z mých favoritů, tak bohužel v tom tracku, který se dělal jakoby na místě, on spot, byl nejslabší a... Proto musí opustit soutěž Katana. Zhodli jsme se na tom všichni, že nejslabší byl Katana. Je to Katana. Mrzí mě to, bro. To mě znamená, jestli fakt všichni tři řekli o samotě. Byl jsi... Jako on to měl klus už na tom battlu, no. 370 split. Můžeš mu... Můžeš ho... vyhodit. GG. Jeden z mých favoritů a myslím si, že spousty lidí si byl i absolutní favorit. A jako nemusel by se ztratit, či? Nemusel by se ztratit. A to samý jsem si říkal o, jak se jmenoval, kámo. Ten, co dával český a anglický, loni, jak se jmenoval, byl proti Driliusovi, mi padlo to jméno. Ten byl insane, mě bavl jak blázen a ztratil se. Hiny, jo, Hiny the Kid. Mám přijde, že teda se ztratil, nic jsem od něj neslyšel, ale je to škoda jak blázen. Je těžko říct, kdo tady v tom... Mě dřív taky... Cich v repu vždycky bude pokračovat, kdo ne, no. Dělat tracky na místě, není to nic, jako z čeho by se měl člověk hroutit, ale to ty víš. Je možný, že Katana bude známější než někdo z této pětky. Ty to máš rozjetý už i tak, bez soutěže, to jsem ti říkal, takže určitě se ještě někdy uvidíme. Lidi tě taky určitě ještě uvidějí. Vamos. A naopak z tohoto výběru ma baví dost Egy a Diana. Fakt, Egy? Držím nice. Palce. Za mě. Jsem říkal, no, a ještě JB bych čekal teda. Když se s tím nejlíp pobil, byl Egy. Prostě tak jinak, bylo to odlišné, nebylo to něco, co už jsem slyšel, tak za mě proto Egy vyzývám, hlavně proto, že z mojho týmu, pičo. No. Mě málo kdo na tom tracku zaujal? To chápu, no, prostě to bylo, prostě, tak kolik na to měl času třeba, mě znám, kolik na to měl času třeba o hodinu, podle mě max dvě. Spíš mě většina lidí zklamala a jediný, kdo mě v podstatě bavil, byl Egy. Držím palce. Ty blázne, takhle jedno to, jo? Jednotvárně. Na to zvědavý. Půl hodiny je jenom dokonce. Je prostě nejlepší a samozřejmě, že čekám na to, až mi dáte něco z výhry. Nech prostě skilluju, nech jsou pravidelný, nech jsou výnimočný a nech se neboja být sami sebou, nech se neboja myslet si, co chcou. Můžeme takovýhle message rytmu, to jako znamená, že už tam nikdy nebude? Chápu to správně, to snad ne. Byli jsme v rámci téhle výzvy vybrat jenom jednoho vítěze, ale společně s porotou jsme se shodli, že budou dva, bude to Egy a Diana. Tak máme... Výherce, ale čeho? To je další obálku. No. Ještě smutná tečka nakonec. Díváme, co to máme. Tak to je strašná obálka, kámo. Je nám líto, bohužel nepostupuje do dalšího kola, jdeme v rap. Přejeme hodně štěstí. OK. Reakce. Tak to je celkem... To je sadgen, no. Celkem jako, no jako v klidu, víš co. Asi jsem zandal špatně na tu skladbu, jsem napsal moc rychle tu sloku a tak, víš co.
Ale co se dá dělat, víc co, jdem dál. Byl jsem celkem jako spokojený s tím, co jsem udělal, takže nevím, možná třeba víc energie do toho dát. Mohl jsem asi mít nějaký texty připravený dopředu. A proč ne, no? A ne tam jakoby psát z místa. To je tak nejlepší zážitek. No za půl hodiny napsat a zandat, to je... A byl... Unreal skoro, ne? Asi... Musí dostat můzu. Na té vile po tom rap battlu jsme se všichni jakoby nějak dali dohromady a bavili jsme se spolu a prostě jsme byli jak prostě chábři najednou. Chábři. Dalo mi to celkem dost ten rap. To je a hlavně ze začátku dost fanoušků. Ze začátku dost fanoušků, furt dost fanoušků, ne, doufám. A zkušeností, jako dělal jsem první rap battle takovej, seznámil jsem se s dost... Rap battle, ten alternativní flow, nebo prostě jak jsem mu říkal, alternativní rap, prostě mi nesedí, no a spoustu lidem nesedí, ale jako se někdo se v tom najde, no, ale už na tom rap battle to bylo takový na hraně. Jako lidma, který dělají to stejný, co já, chtěl bych vám všem poděkovat, že jste mi věřili, že jste mi fandili. Okay. Omlouvám se, že jsem to nedotáhl na vaše očekávání, ale tady to končí, ale moje cesta nekončí. No to doufám, nej. Budete mě sledovat všude, skladby nekončej, přijdou bomby. Dneska naše účastníky čeká nahrávání s Dobrinem ve Skype. To vypadá jako battle roomka, tam nahrávali ten battle minulý ročníky. A zadání z ní vytvořit co největší banger na finále v Roxy. To budem drsná. Budu dělat ještě další? Budu dělat ještě další song? Nice. Pro mě bylo překvapení ten výběr beatu, že jsem ji na takovém beatu neslyšel a myslím si, že tím jako lidi překvapí. Takže kebyže tam chce mít například i Compass, tak si musím sama dovolit celý. Přesně tak. No, tak to je trošku náročné. Ale... Co musí Compass si donést sama? No dobré, však výzva. Jsem nečekal takový... Co to je za beat? Co to je za beat? To zní jak Terkel. Popíchat se ti. R&B. Nevylezu z města, já jsem z betonu, No jistě, no jistě, no jistě. Udělal jsi svůj vlastní beat, doufám, jak ne. Chci tě vidět nahou, já chci tě... Je tebou ve finále, tohle ty dva ti říkám. ...tě tady mít, ale musíš chápat, baby, že jsem gangster kůrevník. Na tady ten challenge si věřím. Protože umím dělat hity. Jako to je pravda, jako není wrong, není wrong. Jesus, Jesus, Ostrava jede do beatu, beatu, milují to tady všichni, se mnou ruky hore, víš co? OK, tak ten beat byl taky dobrý, jak byl. OK, nevím, koho bych tam dal, jako, nevím, koho bych dal, nevím, kolik bude příště top, to bude už top, kolik to bude příště, top 2, nebo v finále už, jako rovnou? Co je dál? Ale to byl hodně dobrý beat, hej. Na tobě každopádně to rozhodnutí musí padnout teď hned, takže no. První nebo druhá varianta musí si vybrat teď. Ty kokos, počkej, já jsem slyšel. Okej, okay. No tak to si těším jak blázen, to budou fire songy. Zajímá mě v tom nějaký detaily, co s těma beatama, jakoby se dostanou nějaký portfolio, nebo se můžou donést svůj beat, nebo co vlastně tam se má dělat. Ale dobrý díl, no. F-ko pro Katanu a dneska teda za 6 hodin vychází ty songy, jestli budeme moc poslednout všechny my i. Kde to vychází, jako na MacBook Spotify? Podíváme se teda potom, no. Teďko vlastně, když to uvidíte na YouTube, tak už venku budou, takže you can check it out. Very nice. Je to o hodně vyšší level, no. A taková realita, když jsem to říkal na začátku. GG's.